třetí místo. Honza Trnka. Kde pak ho máme? Jo, no, utíkej, utíkej. Výborně. Honza dělá reklamu výborně, no, tak to je správně. Druhé místo v této třídě E14 to obsadil Ondřej Sikora. Ten má taky rodinnou pomoc. O to je to cennější, už nám vyrůstají další piloti soutěžních vozů. No a my jsme na prvním místě, a to mě o to hodně, o to víc těší, že na prvním místě v této kategorii, v této třídě můžu přivítat Zuzku Horákovou. Pojďme! No ale teď já chci taky pusu. To je zneužití funkce. No, jistě, no tak, hele, někdy to dělat musím. Ne, vy jste dobrý, vy jste dobrý. Kam pak jdeš? On nás zdrhnul jeden oslavenec. Vzal nám čápa. No vidíš. A poháry na hlavu, nad hlavu. Gratulujeme.